Já vám přeji krásný den u dnešního živého vysílání, kterému jsem dala název Sprchují vás negativní události. Je to spíš otázka, ale tato otázka mi přišla na mysl poté, co jsem se včera začetla v noci do vašich mailů. Víte, poněkud hodně mailů mi chodí na to téma, že ať děláte cokoliv, že se vám pořád, i když třeba ne hned, třeba po nějaké době, do života v nějakým způsobem cpou negativní události. A vy potom přemýšlíte, co děláte špatně, co jste mohli udělat jinak, jak je to vůbec možný, když se snažíte na té cestě se udržet. A píšete mi poměrně zásadní maily, z kterých cítím bolest a z kterých cítím takovou tu chuť to vzdát, leckdy, jo? Nebo spíš takovou tu stagnaci. A to mi přišlo hrozně líto, pak proto vzniklo toto vysílání nebo toto téma. A já pevně věřím, že pro vás bude přínosem. Takže já počkám, až se připojíte. Pro ty z vás, kteří jste na mém vysílání poprvé, tak mé jméno je Bára Englišová a jsem zakladatelkou projektu Detoxikuj život. Tak, vidím, že spojení funguje. Ještě vás poprosím, napište mi do komentářů, jestli je fajn zvuk, jestli mě slyšíte, a vrhneme se na to. Ještě na začátek bych chtěla říct dvě informace, které se dnešního tématu netýkají. Ta první je ke knize Luna z Luna. Ptáte se mě, kdy ta knížka bude v prodeji, kdy si ji budete moct objednat na mých stránkách a zároveň, kdy teda vychází. A já bych na to odpověděla takovým poměrně v uvozovkách složitým způsobem, protože knížka vychází oficiálně 24. března. A protože byla vybrána nezávislou komisí v nakladatelství Kosmas mezi takové ty bestsellery, neboli hlavní knížky jara 2022, tak ta knížka nemůže dřív na trh než opravdu toho 24. března. Umístila se ve Velkým knižním čtvrtku. To je taková velká akce s více než 20-letou historií, takže mám z toho velkou radost. Zároveň teda je to odpověď na vaši otázku, proč kniha vychází až na konci března. Jinak v prodeji nebo v předprodeji na mém webu bude od příštího týdne, ale rovnou říkám, že garantuji dodání na začátku dubna. Jo, to znamená, buď počkejte na knihkupectví, kam po 24. březnu budou knížky distribuovány postupně napříč Českou republikou, anebo pokud chcete knížku v tom prvním nákladu, tak budete mít možnost si od příštího týdne objednat u mě na webu. Ale dodání je na začátku dubna. Já to radši říkám, jako zvýrazňuju to v té mé řeči, protože opravdu nemůžu pak řešit 100 mailů, kde se ptáte, jestli už je knížka na cestě. Takže kdo si objedná knížku u mě na webu, tak mu bude zaslána začátkem dubna. Takže to je první informace, kterou jsem vám chtěla říct. A druhá věc jsou workshopy. Ptáte se na workshopy, na živé akce, kde se můžeme potkat a kde si kromě nějakých poznatků můžeme vyměnit i část energie a takové té sounáležitosti. Takže workshopy, březnový a dubnový termín jsou vyprodané. Mám pocit, že v dubnovém termínu se jedno místo uvolnilo, ale to se dozvíte už v pondělí na stránce, kde workshopy nabízím, a zároveň tam přidám ještě dva prozatím poslední termíny. Jo? Slibovala jsem vám to už minulý týden, ale bohužel to nešlo logisticky zvládnout, takže věřím, že mě pochopíte, že se na mě nebudete zlobit. Takže všechno o workshopech najdete tady na stránce Detoxikuj život v pondělním příspěvku. Tak. A já už bych se chtěla vrátit k tématu, které mi přijde z mého pohledu poměrně zásadní, pokud chcete vědomně vytvářet svůj život a pokud opravdu chcete vědět, že po té cestě, po které jdete, jdete v souladu sami se sebou, že jdete po té správné cestě, což je vůbec to nejdůležitější. A ve chvíli, kdy se člověk vydá na tu cestu poznání sama sebe, kdy se kolem něj začnou bortit, jak já tomu říkám, a padat ty kulisy, kdy se ukončují nějaké vztahy,
kdy naopak nám přicházejí nějací noví lidé do života, kdy se to všechno třese, jak v našem soukromém životě, tak v práci, tak když se snažíme a snažíme a snažíme a držíme myšlenky a dáváme pozornost a bla, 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 a ono jakoby vždycky pak přijde něco špatného, taková jako sprcha nějakých negativních událostí, které jsme vůbec nečekali, tak nás to spraží, tak nás to zastaví. Tak nám to dává informaci, takovou informaci s obrovským otazníkem, jestli to děláme dobře, jestli jsme se neukvapili, jestli opravdu je ta cesta, která je teď plná složitostí, ta naše cesta. A přemýšlíme nad odpověďmi a většinou přitom stojíme, většinou přitom stagnujeme, většinou zkrátka nevíme, jak dál, kudy se pohnout dál. A někdo to má po několika týdnech, někdo to má po několika měsících, někdo to má i po několika dnech. Ale zkrátka takové to první zastavení, kdy máte pocit, že se na vás valejí špatné věci a vy nechápete proč, si prožije každý. A je naprosto normální. A já se vám budu dneska snažit vysvětlit, proč se tomu tak děje a hlavně, jak tomu přistoupit, abyste opět jakoby s nadějí nebo s nadšením se dívali dopředu a ne abyste se dívali na ty rozbitý střepy, které máte zrovna pod nohama. Víte, my lidé jsme zvláštní bytosti. Jo? Když jde o náš život, když jde o to naše bytí, tak my opravdu velmi často dáváme pozornost věcem, který nám nesvědčí, které pro nás nejsou prospěšné, které nám ubližují. My vůbec nechápeme, že máme kolem sebe energeticko-informační strukturu. Takovou síť plnou energie a plnou informací. A ta síť může být buď kladná, nebo záporná, nebo spíš buď prospěšná, nebo neprospěšná. A pokud my se v té síti zachytíme někde, v té neprospěšnosti, v těch neprospěšných vláknech, v těch neprospěšných energiích a informacích, tak máme problém, protože v tu chvíli tato síť extrémně destruktivně ovlivňuje náš život. A ta vaše otázka, která vyplývá z těch všech mailů, je vlastně o tom, jak se to děje, že se v té síti zachytíte. Jak se to děje, že jste vlastně najednou v těch záporných hodnotách, dalo by se říct. V těch neprospěšných hodnotách. Prostě v té neprospěšné energii, kde vládnou nějaké zřejmě neprospěšné informace a společně začínají destruktivně zasahovat do toho, co žijete. Víte, uvědomte si, pokud se vám ve vašem životě něco nelíbí, kolik tomu dáváte pozornosti. Pojďte si zcela upřímně a zcela otevřeně odpovědět na otázku, jak často přemýšlíte o věcech, které vás štvou, které vás drtí, které vás trápí, které vás bolí, které vás ponižují. Jak často to děláte? Jak často vám myšlenky sklouznou k těmhle věcem? A jak často víte nebo vnímáte, že vám v tom není dobře, protože se probouzejí emoce, pocity, které prostě vás víc a víc jakoby zasahují, niterně zasahují. A jak často máte pocit, že nevíte, jak z toho utéct ven? A možná odpovíte na všechny tři otázky, že poměrně často, nebo obden, nebo denně, a nebo pořád. A tohle uvědomění je zásadní pro to, abyste s tím mohli něco dělat. Protože vy, pokud se budete na něco zaměřovat a budete tomu tu pozornost dávat, tak to ve svém životě budete mít. Ale co je možná teď, nebo bude to možná znít překvapujícně, nebo ještě hůř, co je možná ještě horší, je to, že pokud vy se začnete něčemu vyhýbat a tu pozornost jakoby odvádět pryč, tak to budete živit a budete to ve svém životě mít taky.
A vaším úkolem, pokud se toho chcete zbavit, pokud chcete vytvářet to, co opravdu chcete žít, je pochopení dvou zásadních věcí. Ta první je, že je úplně jedno, jakou energii tomu dáte. Ale pokud se tomu budete vyhýbat, tak je to energie. Pokud se tím budete zabývat ve formě naštvání, vzteku, zklamání, úzkosti, vyděšení, bolesti, tak je to energie. Pokud o tom budete přemýšlet jako o něčem, čemu se musíte za každou cenu vyhnout a co musíte obejít, tak je to energie. A jediná možnost, jak to udělat, abyste nedávali být nevědomě energii těm neprospěšnostem, které vám pořád a pořád a pořád přicházejí na mysl, je naučit se je lhostejně přecházet. Naučit se je ignorovat. Naučit se jim tu energii zkrátka nedávat. To znamená být lhostejní k tomu, co vás teď možná aktuálně nejvíc bolí a štve. A to se zdá jako nepřekonatelný úkol. To pokud člověk prožívá teď aktuálně něco a je toho plnej, tak se mu to opravdu může zdát jako něco, co nejde překonat. S čím nejde pracovat. Nebo s čím jde pracovat, ale jde to horko těžko a stojí to velké úsilí. A pak se nad tím člověk většinou zamyslí a neví, jak dál. A stagnuje. Protože je vyděšený. Vyděšený z toho, že to nezvládne. Zároveň vyděšený z té představy, kolik by to stálo úsilí. A ještě za tím úsilím vidí nejasný výsledek. Vyděšený z toho, že se to nepovede. A že mu zbyde pod rukama jenom takovej ten rozbořený hrad z písku. Vyděšený z toho, že to nezvládne, že mu nebude stačit ta energie na tu cestu. Těch vyděšení, těch strachů, které se vážou tady k té věci, je nespočet. A pokud s tím opravdu chcete něco dělat, tak je dobrý se naučit zhostejňovat věci, které vás drtí. To znamená, pojďme si říct konkrétní věc, kterou vlastně tím děláte. Vám na mysl přijde nějaká myšlenka, která je pro vás destruktivní. Například jste po rozchodu s partnerem a víte, že vám ubližoval, víte, že jste v tom vztahu nebyli spokojeni, ale teď cítíte, jakoby, že vám je smutno, vybavujete si jenom to hezký. Máte pocit, že už si nikoho nenajdete, že zůstanete sami, nebo že když někoho najdete, že vám nebude vyhovovat. Zkrátka ta mysl je vynalezavá. Vymyslí milion způsobů, proč byste toho měli litovat. A vaše pozornost se soustředí na ty pocity té sebelítosti. Nebo přijdete o práci. Vaše mysl není ta, která vám ukáže obrovský regál nových pracovních příležitostí. Vaše mysl je ta, která staví nové a nové věci, ale ze starých kostek. To znamená, ona vám vysvětlí, že jste možná udělali chybu, že jste ve staré práci měli zůstat, protože byť to nebylo ideální a šéf byl magor a s kolegyněma se nedalo vyjít, tak přece jste dostávali nějaký plat. Nebo že byl kolektiv perfektní, a hold teda bylo méně peněz, který vám nestačily ani na základní obživu, ale zase si nemusíte třeba najít novou práci, třeba s tím bude problém, nenajdete místo, budete bez peněz, nezaplatíte nájem. A znova, naše mysl vygeneruje desítky strachů, desítky pochybností, které vás nejistí a na té cestě vás zastaví, oni vás úplně paralyzují. Stejně tak, jako když chcete začít dělat něco novýho, něco, s čím jdete na veřejnost, napsat knihu, začít zpívat, začít hrát, já nevím, v reklamě, začít psát nějaké články, nebo změnit profesi, vystoupit z komfortní zóny, nebo udělat nějaký zásadní krok, který se lidem nebude líbit ve vašem okolí, protože jste před nima 10 let hráli roli takového rádoby spokojeného člověka. Nebo vystoupit s nějakou z vašeho pohledu děsivou informací, že nechcete nikdy děti, nebo že chcete 8 dětí, říct partnerovi,
nebo že máte jinou sexuální orientaci, cokoliv, co vás trápí, nebo že vám přerostla přes hlavu nějaká závislost, třeba alkohol, třeba nějaké jiné psychotropní látky. Víte, těch věcí, s kterýma člověk potřebuje občas vystoupit ven, nebo je někomu svěřit, nebo vyhledat pomoc, těch je spousta, jo? A ve chvíli, kdy se to děje, a prostě se to neuděje zrovna tak, jak byste si to představovali, tak vás může paralyzovat obava a strach. A vy pak stojíte na tom místě. A já vždycky říkám, položte si otázku, proč vaše mysl podporuje tato přesvědčení, která jediné, co z nich pramení, jsou ty strachy a obavy a to, že vy se zastavíte. Protože vaše mysl je pohodlná a ty vzorce, které tam máte zažitý, ty myšlenkové vzorce, ty programy tam jsou, prostě jedou na automat. A ve chvíli, kdy vy se chcete vychýlit, chcete začít uvažovat jinak, chcete začít dělat věci jinak, žít jinak, tak je to práce. A není to práce jenom pro vás, pro vaši duši, pro to znovu napojení se do té své niterné podstaty, ale je to práce i pro váš mozek, který musí překopat všechny myšlenkové postupy, které za ty roky si tam vytvořil. Díky vašim zkušenostem, díky tomu, jak vy jste pohlíželi na svět. A teď si představte, že máte takové výzkumné středisko a vedou ho nějaký lidi 10 let, a vy přijdete do toho výzkumného střediska a řeknete jim, a od zítra to bude všechno jinak, takhle obráceně, o 180 stupňů. Myslíte, že všichni řeknou OK, anebo začnou říkat, že tohle a tohle funguje, tohle a tohle se osvědčilo, nejde to tak rychle, musíte počkat, budeme to dělat postupně. Tak takhle přesně reaguje váš mozek, lidově řečeno, aby jsme všichni věděli, o čem mluvíme. A pokud vy se tomuto budete podvolovat, tak se vám bude velmi často dít, že i když se snažíte koncentrovat na ty dobré myšlenky a používáte metody na zastavení neprospěšných myšlenek a máte pocit, že vám to jde, tak ve chvíli, kdy malinko polevíte, tak zkrátka váš mozek začne generovat tyto pochybnosti a tyto strachy a pojede pořád dokola. Jo? A čím víc vy tomu propadnete, protože budete mít třeba slabší den, nebudete mít tolik energie, nebo zkrátka nebudete mít sílu tu energii udržet u toho, kam jdete, u toho záměru, u toho cíle, tak se prostě stane to, že vás to tam vtáhne, jak vír, a už tam jedete. A jste tam zase. A aby toho nebylo málo, tak si ještě vyčítáte, že tam jste. To znamená, že jste zahodili třeba měsíc aktivní práce a najednou jste zase na místě, kde nechcete bejt a nechápete to. A do toho přijde nějaká pohroma, třeba vám někdo zatelefonuje, že něco ruší, nebo vám někdo zatelefonuje, že budete muset něco řešit, nebo vám někdo zruší schůzku nebo rande, nebo vám v práci nepřidají odměny, o kterých hovořili a tak dále a tak dále. A vy si řeknete, no a je to tady a je to pořád stejný a je to pořád hrozný, a vlastně se mi to pořád děje a já už nevím, co s tím. A v tomto postoji je dobrý se zastavit a nepochopit jenom činnost našeho řídícího centra, který z mého pohledu vlastně není vůbec důležitý, protože kdyby my všichni, tak jak se teď díváte nebo posloucháte, jsme byli napojeni na svoji podstatu, tak vůbec žádný řídící centrum nepotřebujeme. A už vůbec ne to zvenku, kdy nám lidi říkají, co máme dělat a jak. Ale my se potřebujeme podívat i na jinou věc. Potřebujeme se podívat na to, že proto, abyste byli úspěšní ve vědomém tvoření a ve zhmotňování toho, co chcete, proto, abyste mohli žít to, po čem toužíte a pořád jste neměli pocit, že jste fackovaný nějakýma hroznýma skutečnostma, tak je nutný přijmout fakt, že vy se nemůžete odpojit z té celistvosti toho světa. My tu sice jste sami za sebe, ale zároveň jsme v kolektivní energii. A vy nemůžete tu pozornost jakoby stáhnout na to, co chcete, a zároveň dělat, že neexistuje to, co nechcete. A to je věc, kterou dělá mnoho lidí a kterou denodenně s lidmi řeším.
Víte, když přijdete do špajzu, tak věřím, že pokud máte rodinu, pokud je to velký špajz, si představte, tak když ho otevřete, tak v tom špajzu nebude všechno, co máte rádi. Bude tam něco, na co nemáte chuť, bude tam něco, co nejíte vůbec, ale jí to třeba vaše manželka nebo vaše děti. Bude tam něco, co nemůžete ani cítit, protože vám je z toho blbě, ale víte, že někdo z rodiny to má rád. A přece, když otevřete ty dveře toho špajzu, tak nejezdíte očima po těchto potravinách a neříkáte si, z tohohle mi je blbě, tohle to nesnesu tady, protože z toho mi je na zvracení, tohle vůbec nejím, proč to tu je. To neděláte. Vy víte, že to tam je pro ty ostatní lidi. A vy tam jdete a dáte pozornost tomu, co chcete z toho špajzu vyndat, co máte rádi nebo co potřebujete. Nic víc tam neděláte. A teďko pojďme. Proč v životě neděláte to samý? Proč nedokážete leckdy přijmout to, že to, co se vám vůbec nelíbí, tam zkrátka je a bude to tam. A bude to tam pro zkušenost někoho jiného. Ale neznamená to, že si to musíte vybírat vy. Že vy to musíte z té police brát. Že vy tomu musíte dávat tu energii. Že vy to musíte hejtovat nebo na to nadávat, že to tam je, když to vůbec neděláte. Je to stejný, jako když otevřete skříň, pokud máte rodinou velkou skříň, tak v ní může být spousta věcí. A vy, když ji otevřete, tak si jdete pro svoje věci. Přece tam nestojíte a nečekujete věci svého partnera a neříkáte si, tohle já úplně nenávidím, proč to tady má. A nechvějete se před tou skříní. Co děláte? Otevřete skříň, vezmete si svoji věc a jdete. Pojďme to tak dělat i v tom životě. Pojďte zkusit to, že to, co vás nejvíc štve, co vás irituje, to, čím se zabýváte, to nemůžete obejít, nemůžete to smazat a nemůžete to vyhlušit. Ale nemusíte tomu dávat žádnou energii. Můžete to ignorovat. Můžete to lhostejně přecházet. Jako něco, co tam je. Je to zkušenost, která slouží někomu jinému, anebo bude sloužit, anebo už posloužila. Ale pro vás to teď nebude aktivní, pokud tomu nedáte pozornost. Pokud pochopíte, že vy můžete tu pozornost upřít na něco jiného a zároveň nehrát hru na pštrosa, že to neexistuje, ale hrát hru, že je vám to jedno. Že je to úplně jedno, že je to volná energie. Zkrátka to tam je, ale vás to nezajímá. Vás to nijak nenatahuje, neprudí. Vy se tím nezabýváte. To je ta cesta. To je ta cesta, díky níž můžete váš život převrátit vzhůru nohama během pár dní. Víte, pokud něco nechci, opravdu to ve svém životě nechci, tak je nutný se to naučit ignorovat. Považovat to za něco, co tam je a vůči čemu já mám lhostejný postoj. Protože pokud tomu dáte jakoukoliv pozornost, i toho, že to nechcete, tak váš zdroj slyší, že to tam chcete a vy to tam budete mít zkrátka pořád. Takže chci vás poprosit, pojďme. Pojďme, když se vám začne dít to, že vám do života z vašeho pohledu začnou plynout mraky a mraky negativních zkušeností, situací, lidí. A vy se budete říkat, pro Boha, proč? Když já jako se tady koncentruji na radost a na štěstí a jo, tady to sice nenávidím, ale toho si teď nevšímám, tak to tam budete mít. Pochopme to, že jsme ve špajzu, v celosvětovém špajzu a v tom špajzu mají potraviny a věci. Všichni lidé kolem nás, všichni bytosti kolem nás je tam mají. A je tam spousta věcí, které my nechceme do naší zkušenosti, nám se nelíbí, nás iritujou, nám vadí. A pojďme z toho udělat to, že s plným respektem přijmeme, že tam jsou, s plným respektem k těm druhým. Nechte tam ty věci, nechte tam ty situace a nechte tam ty lidi, ať si dělají, co chtějí. A buďte k tomu lhostejní. Upusťte tu energii, snižte ji na minimum. A ve vašem životě se začnou dít zázraky.
Ještě bych chtěla říct něco k tomu dojezdu. Pokud vy žijete klasickým hmotným způsobem života a pak začnete ve svém životě praktikovat věci, které jsou soustavné k zákonu přitažlivosti a k energiím, a divíte se, že vlastně po té cestě jdete a máte i pocit, že po ní jdete správně a že jste v tom správném flowu, že to plyne a ono se to najednou uděje, něco špatného. Nemusí to být vždycky o tom, že nedokážete lzhostejnit to, co vás trápí. Může to být o tom dojezdu. Ten dojezd trvá několik týdnů. A je to o tom, že vy jste dřív taky něco vytvářeli. Sice nevědomně, ale vytvářeli. A do té hmoty to jde delší dobu. To znamená, že pokud vy jste na cestě měsíc a máte pocit, že se na vás nasypaly nějaké věci, které se vůbec, ale vůbec neslučují s tím, jak vy teď smýšlíte, jak vy teď prociťujete a jak vy teď žijete, tak je přijměte tak, jak jsou, poděkujte jim a nechte to bejt, protože to je něco, co jste vytvořili už předtím. Jo? Ono to přijde později a pokud vy tomu nedáte tu energii, tak se to rozplyne. Během pár dní z vašeho života ty následky odejdou. Pokud tomu dáte energie a začnete opět přemýšlet o tom, proč to tam máte, jak se to stalo, co jsem udělala špatně, musím něco změnit, tak to znova tvoříte. Znova se silnou potencií, s tou silou, to tam budete mít. A znova, a znova, a znova. Takže prosím vás, pokud jste teď na té cestě toho vědomého tvoření, pokud vnímáte, že dáváte pozornost věcem, z kterých máte radost, které vás činí šťastnými, pokud dokážete věci, z kterých jste nadskakovali na židli, zlostejnit s tím, že oni mají právo tady být kolem vás, ať jsou to lidi nebo situace, ať si tam jsou, buďte k tomu lhostejní. Ignorujte to, stáhněte z toho tu energii. A přesto něco přijde, tak pochopte, že to může být něco, co jste vytvořili před pár týdny. Přijměte to a nechte to být. To je ta cesta. A já vám držím palce. Mějte se krásně.